Je 7:45, dneska se nám nějak nepodařilo stát dřív. Ne. Jsme se několikrát budili, ale prostě byla fakt zima. A hlavně to bylo, když jsme šli spát později, protože jsme se dívali na měsíc úplně nádherný, který ale nejde zachytit prostě. No, takže teď momentálně vypadáme, jak vypadáme. Je 8:45, před pár vteřinama na nás vykouklo sluníčko, takže se ještě trošku ohříváme. A výjimečně teda si dovolujeme jíst trošku ve stoji a v klidu, protože se potřebujeme probrat. No a dneska, jakmile se najíme, tak asi za 3 minutky vyrazíme tady tím směrem. Jedno hejno odletělo. A druhý zůstává. Chudá kluk naloženej, to má dlouhý i návleky. Na nejpohodovější část má brutální boty. Ten krásný track se jmenuje Herpy River Track. No jo, a úplně nádherný. Jeden z nejhezčích tady na Zélandu, co jsme viděli. Takový jakože nejpohodovější, ne nejhezčí, ale jakože v pohodě, že se to dá nejhezčí. Prostě pěkně jít. Takhle zkrocené řeky už známe zase my. Svedená do koryta, a to řeka. A jinak, kdyby tady nebyl člověk, tak to vypadá, jak to vypadalo předtím prostě. A tak to vypadalo u nás. Prostě z těch míst. No. Pak čas od času zaprší. To koryto je malé. A vezme to domy okolo. Chytrej seš, jo. Ty potřebuješ ten... No jo. Chudák je tady takhle zavřenej. Jo. Větší výběh by to chtělo. No. Tohle ta... To je luxusní ovšem. Lepší než některé chaty. This toilet seems to be better than some huts. Toilet in the middle of nowhere. To je nějaký nový, to je pábře. Tam se musí mít vyčurat, i kdybych nechtěla. Tam bude určitě toaleťák. Jo, bude. Tak to je teda, to je luxusní tohle, to je úplně nová. To jo, a tady je určitě i nějaký ten, to bude vonavý určitě. Jo, je to tady. Mm-hmm. Je, a dneska jsem zrovna přemýšlela, co vám udělá radost na trailu. A já třeba na tady to nějak nejsem na tu chemii, ale když si třeba čuchnu k něčemu, co voní jakoby domovem, jakoby, že to je něco jako ne domovem jako hajzl, ale jakoby domovem. To se nečka, to je můžá držet nohou. Jako mejdlo, nebo prostě nějaká vůně, že to je něco jiného, než tady cítím, jenom prach a takový. A nějaká jakoby chemická vůně. Je docela vedro, ale v dňukách mám 37,8. Je to samozřejmě trošku zkreslený, protože na ty hodinky i svítí, ale většinou je to plus minus 2 stupně, takže opravdu dneska je vedro. Výhledy jsou parádní, teda.
A jakož už bude poledne, tak si najdeme někde stín a dáme si oběd. Možná tamhle ty stromy. Voda je kousek. Děláme si pauzu u vody. Větráme spacáky a děláme si limonádu, protože nás oba ráno bolela hlava, takže se snažíme teď programově víc pít. A bohužel i tady je prostě strašně moc těch mušek a i když jsem se namazala, fakt jsem se poctivě namazala, abych to vyzkoušela, tak stejně jsem prostě poštípaná. A ten okamžik prostě, když si chcete odpočinout a aspoň na chvilku si prostě v klidu sednout, tak ty mouchy to všechno zkazejí. Jovenčka říká, že to je pěkný. Je to fakt pěkný. Teď jsme měli teda super štěstí na stopa. Nebo na stopa, my jsme nestopali, pán nás oslovil. Teda nešli jsme kvůli tomu nějakých 8,5 kilometrů trailu. Ale zase díky tomu jsme se dostali sem. A jiná možnost byla, že jsme museli za každý zaplatit $40. No, takže jako, radši, hele, to ještě, teď schytneme dalšího stopa. No tak to je teda, to je uvěřitelný. To je nahoru. Tak jak jsme vystoupili z auta, tak jeho další auto a zase další. Dneska je fakt zázrak. To je uvěřitelný, tak teďka tady trošku porušuje. Ale dobrý. Tak potom, co jsme čekali na ty minulý stopy třeba 3/4 hodiny, tak teď nám zastavili 3 lidi, to je neuvěřitelný. So great hitchhike, yes. We just, it's incredible. When we got out of the truck, in 30 seconds we had a car, and when we got from the car, we have another hitchhike. No a ta jasná řeka má průtok kolem 150 metrů krychlových za sekundu, Vltava má 50 pro srovnání. Když byly pohodně, tak měla 4000. A teď, když byly v prosinci. Ale když byly ty velký pohodně v Praze, tak Vltava měla 5000. Nevím, jak to říct jinak než zázrakem, protože to fakt nejde. Jsme se ocitli skoro v 3/4 na druhé straně řeky. A můžeme dál pokračovat v trailu. To prostě já jsem si myslel, že nám to bude trvat klidně i třeba den se sem dostat. A tady opravdu jako auta nejezdí tady. To jsme to prostě chytli, jakože to fakt líp nešlo. No. Vstupáme se do hor, jdeme sekci 140 km do Tekapa. Za náma je řeka Rakaia. Vstupáme ještě asi 400 metrů. Jak to nezdá, tady ty kopce mají 1800 metrů nad mořem. Tamhle je úplně nádherný výhled. To je vždycky 40-stupňový svahy. Aspoň někde. Co? No to už vypáčí. Maso. Naše dnešní spaní, chata byla bohužel už plná, nejenom pro 3, chata Ačko, tady máme my, tady trošku v závětří, takže to mohlo být dobrý,
Vodu máme hned kousek tady. A třeba budeme mít taky tak super výhled na noční oblohu jako včera. Ale dneska už musíme spát dřív, protože chodit spát v 11 nebo jsem šel spát ve 4 na 12 není úplně dobrý. A hlavně v době, kdy je opravdu vedro, takže zítra chceme víc na dřív. Alespoň já. Uvidíme, jestli ale budu schopný vstát. Ještě na závěr dne vám ukážeme takovouhle buchtu. To jsme tady objevili, má to hodně kilojoulů, 1800. Je to dobrý a má to dlouhou trvanlivost, že to vydrží třeba měsíc. Nebo více jak měsíc, takže se to s sebou bereme na traily.